Ahoj, takže tohle video bude na tmavě modré oči. Tady se můžete podívat, jak to vypadá. Mně se to strašně líbí. Je to takový skvělý líčení na diskotéku nebo na večer, nebo když jdete někam do baru. Vlastně používám tady takovouhle paletu. Ta je od Estée Lauder, jmenuje se to Blue Dahlia. A je to hrozně blbý otevřít. A vlastně vypadá to takhle. Jo, tady máte světle modrou, tmavě modrou, černou a tady taková bílá se třpitkama a tady šedá. Já používám jenom tady ty čtyři barvy a vlastně vytvořím tady takový jakoby kočičí očka, jo, je to takový trochu do boku. Používáte izolepu, aby se vám to nepokydalo po celém obličeji. A vlastně na závěr si dáte takovou nějakou světlou rtěnku, aby ta rtěnka vlastně ty oči jakoby nepřezářila, aby se tam neměli moc velký kontrast, protože to jsou hodně, hodně tmavý oči. Jo, takže vlastně chcete mít něco jemňonkýho, jo, na líčka si dáte jenom jemnou tvářenku. A vlastně to je všechno a jestli chcete se vidět, jak jsem to udělala, tak se prosím koukejte. Začneme s obočím. Dáme si Bare Minerals Brunette Brow Powder. Použijeme k tomu nějaký štěteček, který je jakoby sestříhnutý trochu, aby se nám to dělalo dobře, který je taky trochu tvrdší, aby tím obočím dobře prošel. Další si dáme primer, já používám od Urban Decay Eyeshadow Primer Potion. Ten si rozmažeme po celém oku, můžete taky použít od MACu jo, Paint Pot, cokoliv co chcete. Další použijeme Paint Pot od MACu, což je tmavě modrá barva Pure Creation. Dáme si jej jenom na víčko. Dejte si tam toho hodně, aby to šlo opravdu vidět, ta barva. Používám syntetický štětec. Další použijeme světle modrou barvu z palety. Tu si dáme na celé víčko. Pořádně si ji tam dejte, aby to šlo opravdu dobře vidět. Další budeme potřebovat izolepu. Z té si odloupneme pásku, dáme si ji na hřbet ruky, aby tolik nelepila a dejte si ji pod spodní řasy, ale tak, abyste tam měli ještě trochu mezeru na to, protože budete dávat si vlastně pod oči linku, takže aby to nebylo úplně přímo u té kůže, ale kousek od ní. Teďka použijeme pencil brush, ten si dáme do nejtmavší tmavě modré barvy a dáme si jej do záhybu oka. Dejte si tam té barvy hodně, hodně si ji tam dejte, jo, nebojte se toho vůbec, protože budeme to rozmazávat trochu, jo, takže udělejte si takový Včko a pak vlastně tu barvu protáhněte až úplně ke vnitřku oka. Teď si můžeme sloupnout izolepu a použijeme čistý blending brush, se kterým si rozmažeme trochu tu část, kde byla ta izolepa, aby tam nebyly takový ostrý hrany.
Dál si vezmeme tušku od Bourjois Blue Remix a uděláme si s ní linku, jakoby naťupkáme si to tam pod oko, kterou pak rozmažeme si štětečkem. Další si vezmeme zase tu hodně tmavou modrou a dáme si ji přes tu oční linku, kterou jsme si teďka nakreslili. Teďka použijeme MAC 266 a černou barvu, která je uprostřed. Tu si dáme jako linku nad řasy. Teďka si vezmeme MAC Carefree nebo jakýkoliv světlý oční stín a ten si dáme pod obočí a trochu rozmažeme tu část, kde je ten tmavě modrý stín. Teďka použijeme bílý třpitivý stín z té palety. Ten je víceméně průhledný, takže jediné, co bude vidět, jsou ty třpitky. Teďka použijeme třpitivý stíny. Tady to je Tarina Tarantino. To jsou vlastně jemňonký třpitečky. Ty si dáme na štěteček, kterým si trochu dáme do víčka, aby jsme to rozetřeli a natěpáme to na to oko. Tady tyhle ty třpitky jsou dobrý v tom vlastně, že vůbec nepadají, jo, že prostě dáte je na oko a tam taky zůstanou. No a teď už nám chybí jenom řasenka, takže já používám Chanel Inimitable řasenku. Tu si dáme na obě oči a zároveň taky na spodní řasy. A poslední rtěnka MAC Cream Sheen. Používáme světlonkou rtěnku, aby se to nepřebilo ty naše rty s těma očima, protože kdybyste si dali nějakou červenou, tak budete vypadat jak šlapka. Takže si dávejte bacha na to, co si dáváte na pusu a i na oči. A to je vlastně všechno, takže děkuji za koukání a ahoj!